vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Baladický film z prvních poválečných let. Lyrický příběh nesmělé lásky dvou mladých lidí. Nebo klasickou komedii s legendárním králem komiků. Pasáček z doliny, Slnko v Sieti, anebo To neznáte Haďmršku. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.